další části se malinko posuneme na východ a přejeme si něco málo pravoslavné liturgie. Když si tak vzpomenu, tak vlastně slavíme svátek svatého Václava, ale tam se nejvíc promítá právě dílo nebo život jeho babičky, svaté Ludmily, která byla vyslavena nedávno. Ta právě přijala křest s duchovou Metodilovi, zároveň se svým manželem knížetem Bořivojem, který to absolvoval tady na Velé hradě, tak ona potom malinko později dala ve Hradci, s jeho rukou přijala křest a k nám přivezli byzantskou liturgii. Na jejich základech právě stojí dnešní pravoslavná. Takže vám teď zaspíváme